Došlo video, oni si tady zahrajem sportovní hry a video by vybral si. Dám třeba tohle, to vůbec neumím, ale uví. Ale jak já vypadám, tak to nebojte. Jdeme spustit. Je ten notebook nečete vůbec. Počkejte. Počkejte, dočkáte se. Ubytáne! Já budu hodně, ne hodně malé. Tak. Pořádám tady čím si to dělám. Jsem pěkně vždy. Dáte 15 lejků, tak s ním jsou ten hoven a můžete dát tady tuto a natočím tohle. Můžete dát 15 lejků. A s ním přijíš rád všechno s ním. A tam do popisku videa mi to napíšete. Uvidíme, jo? Tak vzdůl. Takový video krátký, jo, to je jedno a dáme ještě do 3 minuty, no. Já dám ještě můj jeden gol. Ne, pojď. Yes. Takže když dáte 15 lajků, tak půjď do popisku videa. Tam mi se napište, mám Facebook všechno. Můžete se domluvit a tam mi napište nějaký různý kol, já to taky nevím, jo? Takže... Já se loučím po zatím. Teď mi tam dáme do tý 11, tým 11, teda do 11. A je to. Takže ještě 14 sekund se s vámi můžu povídat, počkejte, pomiňte. A tady máte můj notebook, tam je jídlo, jestli chcete můžu. A čus. Čust.